Zdraví vás, já jsem Filip a dneska vás vítá u mého další, po dlouhé době dalšího let's playe, tentokrát to bude hra Blind Bob a já si taky začnu. My tady hrajeme za tohle člověho, který se jmenuje Bob a měli jsme na zprávu, že že dvojitým mezelníkem dáme ne! Tak teďka to zkusí dát co nejrychleji. O, a už jdu nahoru a teď držím kliečka a Ečka otáčí s kamerou. Už to vidím. A toto je spíš nějaká parkour hra. Ne! Já to dám! Ne! Pane bože, já... Helbot! Určit s kamerou, tak. Ještě jednou. A pak ještě to znovu otočím. Já jenom vynechám. Ne! A dost! Ne! Ne! Ale ku počku nestrácím životy. Zbývají nám tři, ale já tady vidím jenom dva? Kde bude? Takže shift do krabice, abychom zabili tyhle slimy. To máme shift. O, ne! Ne! O, co to? Jasně, ty slimeové se neměly dotýkat krabice. Musím tu krabici posunout. Když to má, abych výše vyskočil. Teď hlavně nespadnout. A neschodit tu krabici. O, ne! Au! Nechte mě bejt! Ne! To bylo mi schodit krabici. A oni se mi spadli taky, což je taky dobrý. Jsem měl kliku, zkontroluji, jak je to skrabit, jak se na to skrabicí. No, ne! Au! Víte, že na tu krabici, ne! Nechte mě bejt! Nice, že teď, jak tam vyskočím? Já fakt... Já to po nich asi hodím. Cože, ten... Rozbil...
Vi chiese to? Vi chiese to tu ja? Enzai, promete, co vám měla díky, tak se stal pravý opak. To jsem byl takový kousek. Na mě to může mířit. Cože? Do mě. Ale to řekl krabice, ne já. Tak. Pane bože, já už mám jen jeden život. Teda byl čestný, že budu si, já si budu muset hodně zvykat na tohle ovládání kamery. Ještě tohle, tak tohle byl infarktový. Zase, stejná chyba. Ne, já shoduji jedinou klamicitu. Yes. Už zase. Sakra, já se... A vždy je tu parkour, to má být lehkej. Nice. Co je, když se ho takhle se dotkla? Až teď. Zvlítnout nahoru. A modrý sajmové. Pane bože, tak to je bude těžký a ještě ten modrý slime. Sakra, tohle byla jediná, co jsem měl. Hlavní je ty... Kravice neschodit! Ne,
Ihr Bait! Ihr Bait! No tak to se tady seklo. Jdu na něj, já jdu sem. Tak teď. Přehle. Nebudu na zase ti slimeové. Ne! Pane bože. Já to resetnu. Tady si tu krabici. Ale ne. Tohle teda není dobré. Já nevím, co tady znamená ty klece. Ale já prostě jdu. Je, tak tohle bylo rychlý. A co je tohle? Jo, tady si budeme vybírat cesty, tak to není taková trap jako v Robloxu. No, ale, no taky. Ne! Ty vole, oni mizí! Ach jo! Takže... Není to malý čas, na to mám. Takže ne. Jo. Dobrý. Tak, to je cesta, jak se rozhodná nohu. To je snad všechno parkourová hra? Takže se hlavně teď nespadnout. Tam sakra, ty mince tam označují asi konec. Jo, takže... Okay.
No, já tohle dám, já tohle dám. A tady je konec. No, když jsem vzal ty mince, tak teď už nevím, kde ty jako cesty končí. Vezmu. Ježiš, tohle se tu je, a ježiš, je na cestu. Až ty pády mě štvou úplně. Jak jste animace jeho běhu. Teď se musí soustředit. Musí soustředit teď. Tak a dost. Já už tuhle hru končím. Takže pokud se vám to líbilo, zanechte like. Budu se na nás ještě videa a zatím čus.